se já zvuším Ríka, dneska zvuším Ríko s Ven Maki Craftu s Maki. Ahoj. Ale Maki tady není, komentář na ní. Ne, Maki je momentálně teďko v našem baráčku, protože momentálně dneska, abych se vám přiznal lidi. Já jsem tady vzadu. Jo, aha, já myslím, že jsi v baráčku, tak nevadí. Jak tam prostě vykoukla jenom. No, lidi, chci vám říct, že dneska jsme si připravili takovej trošičku jiný díl, než v podstatě děláme jako momentálně teďko doposavat, protože jsme momentálně furt jenom stavili nějaký baráčky, kde v podstatě se nám odemykají další a další věci. Nevím, jestli to Maki potom ukazovala na konci videjka, ale nicméně jsme si všimli, že tady u tohohle Julifa potom se nám odemkly nový blueprinty. Čiž na to, kafe. Ne? Ne. Kafe, church, což je teda kostel, máme tady nějakého clockmakera, což vůbec se to ani nevím, co jako sakra bude. Fishing hut, kde evidentně budeme moct mít konečně nějaký dobrý pruty a budeme to třeba prodávat ryby, nebo já nevím. Town hall. A jinak to je všechno, ale ten tam uhol, ten taky by mě docela zajímalo, jako k čemu tady sakra bude jako radnici tady dělat, to jako nevím proč, ale tyhle ty věci dělat dneska nebudem, protože my jsme se rozhodli, protože tady máme takový trošičku, no, jak to říct. Stále je to nehezké. Jo, přijde mi to takový statek divnej, neuspořádaný, tak jsme si řekli, že bychom si mohli udělat nějakou konečně ohrádku, třeba tady bychom mohli dělat nějakou velkou ohradu, ano, Maki udělal konečně žebříky, ne žebříky, co to říkám, ploty. budeme dělat takovouhle velkou ohradu tady právě na krávy samostatnou, mohli bychom si dokonce třeba i nějaký ty krávy další dokoupit, aby jsme jich měli víc, aby nám vydělávali třeba právě víc toho mlíka. Mohli bychom nakoupit třeba i ovečky, právě ty ovečky bychom si mohli taky udělat pro ně soukromej statek, kde prostě máme si jakože jejich vlastní ohrádku. I na slepice bychom mohli udělat ohrádku a Maki potom nabídla, že bychom možná mohli udělat i ohrádku na prasátka, které jsou tady úplně totálně všude, které se teda nedají prodávat nebo kupovat, tak si bychom si sem taky nějaký nahnali a udělali bychom si prostě nějakou větší, lepší, hezčí farmu prostě. Takže jo, tohle to bude dnešní náplní tohoto videjka. Máme opravdu hodně, ale hodně věcí na práci a máme se rozhodně na co těšit, takže jo, lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude 800 likeů, bude to paráda, bude to super, hrozně moc se budeme moc rádi a jo, jdem se do toho vrhnout. Jo, ještě taky mě nějak napadlo, že v podstatě bychom si mohli udělat fishing hut tady třeba právě na tomhletom místě právě, protože je to takový krásně hezký u vody a jakože to prostě spojení s tím farmařením, co to kecám, s tím lovením těch ryb. Tak bychom to mohli dát právě třeba tady na tohoto místo. Takže to potom budeme dělat v nějakém dalším videjku. Dobré, tak jdeme se na to vrhnout. Maki, jak to tady budeš dělat velký? Jak to uděláme velký? No zatím nevím, zatím předávám krávy k tobě. Jasně, a nechceš udělat spíš nejdřív tu ohradu? Dělej si co chceš, no teď udělej si ohrádku, já je zatím sem dávám. Přemýšlím, jak to uděláme velký. No, dobře, takhle, jak já udělám menší zatím ohrádku pro ty slepice? Dobře. Protože od toho by se to možná mohlo odvíjet, protože uvidím podle jak bude velká ta hra na ty slepice. Takže bychom to možná mohli dát takhle sem hezky, že počkej, tady přesto budou ještě chodit zombíci, takže to tady musím získat, když tak zničím. Ikže oni na ty slepice stejně nepůjdou, takže to asi jedno. To můžu položit sem, abych to neměl zbytečně v inventáři. A začíná večer, já se jdu lehnout. Už zase večer, ježi, teď jsme začali a už. bože. Jdu si lehnout. Počkej. My nám vzali to. Tak dalej. No, do háje. Já jdu rychle zalejt, protože sorry, nemáme zalejt to, nechci, aby nám to uhnilo a... Uhnilo. No, tak jako co? Tak nechci, aby to nás dopadlo jako hned na začátku, jak jsem zničil celou úrodu. Chápu. To bylo jako hnusný, jak prostě jsme to... Se ti nedivím, že nechceš, aby to tak zase bylo. Jednou jsme to nezalili a ty jsi to svedla na mě. No, ale by to byla pravda, že jsi tam pak přiznal. Ne. Jojo. Ne. Ano. Vlastně jsem to blbě zalil. Je, yeah, hele. Dokonce bramburky máme. Ještě rovnou seberem. Paráda. Jak mi to chce sebrat, ne? Je. Yeah. Tak, pojď. Už nevidíš, co? Nevidím. Nevadí. Tak, dobrý, to bychom měli hotový, takže Maki můžeš jít. Utíkej, bych se vyspat. Dovolím ti to. Děkuji, že jsi mi to dovolil. Mě by hodně zajímalo, proč tady ta ovečka furt je takováhle divná, jako. Že furt z ní jdou takovýhle... Ježiš, protože ty jsi divný. ...partikly, já prosím, že ty jsi taky divná. No, já to vím. Maki, když jsi říkala, že mám ten meč? U mě.
Já bych potřeboval trošičku. Jo, díky. Já nevím, on se objevil u mě. U tebe? No, já ho měla najednou z ničeho nic u sebe. Aha. Jsi mi ho tady nechal. To je divný. No, nevadí. Tak, trošku to tady pozabíme. A můžeme se do toho vrhnout, takže jdeme to zase tady rozšířit. Takže mám 36 spotů, to je fajn. Není zač. Děkuji. A trošku i těch slepic bychom možná mohli koupit. Budeme fakt vydávat teď dokonce, si myslím, že větší peníze, když to budeme mít víc právě. Když má creeper s očima zase. To je tak creeper. Ta creepy, boha. Creepy creeper je to. Ne, nevybuchuj. Říkám ti, nevybuchuj. Dobrý, je mrtvej. A já umírám na vodu. No proč? Tak, dobrý. No, takže nasadte ty slepice, já bych to asi zavřel takhle. Počkej. Jo, díky. Ještě dalšího zombíka, teďko tady zabiju rychle. Aby tě nezabíjel maky. Zachráním tě, neboj. Mě? Jo, zachráním tě. Děkuji. No a jdem tam naházat slepice? Nebo si vám... Já se v ně postarám. Dobře. Já je tam naházím všechny. Tak pojďte, holky. Že to je vtipný, jak vidím ty nožky. Ježišu, Maria. Šup. Tak, první slípka. Je, a ona to byla šťastná, úplně srdíčkama tady mě ovývala. Tak aspoň někdo. Jo, no. A to za toho zombík. Když ty ne, tak aspoň dají za slepička. Tak. Tak, naházím vás tam, holky. Šup. Ne? Ne. Vás zdrhá. Nikam. Prej zase zdrhá. Je, co to? Vyskočci. Dobrý. Slepice zdrhají, nechtějí k nám. Tam mě měla ráda, tady ta ne. Co, jakže se divím, cože? No. Jak no? Cože mu, bože. Tak, další slepice, paráda. Takže máme 3 slípky. Dobrý. Já bych teda šel asi koupit možná další. A jich máme teda víc. Máš nějaký jídlo, Maky? Ne. Byli jsme pěkně v řitě, já mám taky nahaj. Já jediný, co mám, taky tady ten Rotten Flash, to se mi moc nelíbí. Je to prase, jak tady vylezlo. OK. Tak já jdu koupit teda nějaký sípky, jak už máme 9 hodin. A Ashley mám teďku otevřenou. Ano. Takže, co to bude? Ona stojí 1500, to je docela dost. Nemůžu tu slepici nějak rozmnožit? Animal medicine? No to teda nevím, jestli jde rozmnožit. Vypadá to, že spíš asi ne. Chicken treat, to asi taky ne. Inkubátor? To bude ono! A je to možný. Počkej, a to je zase na 5000, ale můžeme mít potom víc slepic, když tam budeme do toho dávat vajíčka. No vidíš. Tak mám do toho investovat? Jo, proč ne? Tak jo, koupil jsem inkubátor, lidi, a budeme inkubovat vajíčka. Nechci nic říkat, ale mohl by si taky začít stavět i další ohrádky. Já vím, ale já chci, aby jsme to měli hotový. Hele, inkubátor, bum! A mám vajíčka. Je! Yeah! Jedno vajíčko do toho můžeš dát jak ty... Je vtipný, jak to tam je zasazený v tom. Dobře. No, takže jenom koukni, jak to tam je zasazený. Vidím. Tak, hele, vezmu teda sekerku, zdolám tady tohletou ohradu, co tady máme. A jdeme se teda věnovat těm krávám. Ano. Tak jo. Já to tady říkám, zdolám. Nějak lidi, za chviličku už nám začíná zima. Už se docela těším, jak to tady potom bude vypadat. Potřebuju, jdu koupit ještě pro slepice jídlo, už nemáme. Pro slepice, jo? Mhm. Tak jo, rychle, ale ona má za 5 sekund zavře. Dobrý. Dobře, takže jo, to bychom teda měli. Tak jo, já mám takový dojem, že možná ta ovečka, že takhle se tváří kvůli tomu, že je nemocná. Možná by to mohlo být tím. No jak bychom to teda udělali? S tou ovečkou? No. No já mám takový dojem, že tam potom je nějaká medicína pro ně, protože tam právě třeba u těch slepic ona nabízela, že animal medicine. Jo, ok. Takže bychom ji možná mohli nějak vyléčit potom. Dobrož. Co takhle, kdybychom to udělali... Já nevím, jak bychom to udělali velký, takhle? Pro ty krávy? Třeba pro ovce. No, trošku dobře, tak pro krávy teďko, jo? Že kráv máme víc. Tak pro krávy to uděláme větší, takhle? Dobře, počkej, tak na něch někde, dobrý. Třeba? Může být. A nechceš udělat spíš ze strany? Třeba tady? A tak když to máme tady. No dobře,
Tak je to lepší tady, ne? Já jsem si říkal, jestli právě třeba bychom tady ještě neudělali ohradu nějakou. Jo tak. Tak ne. Že by to možná mohlo být fajn, tak chlapček, já to tady zničím. A bum. Takže co tam tudy nedostaneš. Takže lidi, tady bydlí divoká maky. Ty jsi jeli to, já se tam potřebuji dostat, dej to ta. Běž tady tudy, pať. A tady je to takový debilní, lepší je to tam, Vašku. Počkej, můžu tady dát to? Dvoje? Můžu tady napsat, že tady je divoká maky? Ne. No, proč ne? Tak lidi tady bude mít, ne, tak je tam nech, bude mít dvoje, to nevadí. Dobře, tak jo. A nebo tak to tam nech a uděláme to jinak. Vezmu ten fence a já to napojím takhle rovnou na to. Jo? A můžeme prostě procházet mezi tím. Tak. Jo, necháme to takhle asi. Takže tady bychom to takhle dali. Good. Mě už došel plot maky. Tady máš jeden. Jak jeden? Víc už nemám. Já taky ne. Tak, to je smůla. Já potřebuju dva, aby jsme to zavřeli. No já ti ho jdu udělat. Dobře. Mezi tím já tam teda naženu ty kravičky, jo? Dobře. Takže, holky, otevřeme. Edna, pojď. Pojď, kravko. Pojď se mnou. Oh, Hevos tam hrne prase. No tak ho tam dej. Já budu mít kravičky jenom. Počkej, ona mi... Co? A kde máš plot? Tady. Pojď sem. Tam nejsou ty vrátka. Mám tady vrátka. No ale... Já myslím, že do těch druhých jeli to. Hej, ona tam tudy nejde, ono to nejde projít. Taky uděl větší dveře. Už jde, půjdeš? A, už jde, už jde, už jde, už jde, už jde, už jde, tak, super. Tak jo. Ale já jí momentálně asi přivážu momentálně k tomu plotu, protože ona by chtěla utéct, už to tak úplně totálně vidím. A když ji tam můžeš nechat? Když by na někam neuteč? Jo, tamhle, jsi to nechal dít. No. Já to úplně totálně vidím, že bych chtěla zhrnout. Nechci nic říkat, tím pádem jsou strašně debilní tady ty slepice. A proč? Protože tady máš jeden blok. No, tak to je v cajku, ne? Ne, vůbec to nevymyslel. Tak to nějak by řeš. Bože. A bože. Tak, vůbec ještě... neumíš stavět, to je hrozný. Ah, bože můj. Proto tady jsi ty, abys to vyřešila. No, možná nic jiného mi nezbývá. Tak pojď, krávo, já vím, že se ti nechce. Musí vůbec nechce jít se mnou. To nevadí. Tak, šup, zavřeno a je to hotový. Tak, tím pádem já asi to laso od nich vezmu, protože ho teďko nepotřebujou. Šup, šup, paráda. Good. Dobrý. Kam s těma, jo, takže tady budou teda, co bude tady? Tady budou teda ty ovečky a ještě potřebujeme někam umístit prasátka. No, vždyť to budeš mít hned vedle, neboj. Dobře, tak to postavíš tak ty, já tam jdu přemístit teda tu ovečku jednu. Ano. A měl bych se asi najíst, protože zase už nemám zase hunger, boha. Vám řeknu lidi, ta práce s tou zvěří, to je fakt jako náročná. No, jednoduše. Hele, vezmu tady tu ovečku, jdeme ji tam rovnou teda nějak šoupnout. A teda koupíme rovnou hned další, si myslím. I když ta ovce nechce jít se mnou. Rej na tebe kašle. Cože? Rej na tebe kašle. No jako vidím to no. To já už tady mám i dokonce ovečku. Teda prasátko. A, už je se mnou. Jo? A jo? Tak jo, super. Dobře, otevřem. Doufám, že ji teda budu moc prorvat tímhletím. Ne, nejde to taky, tyjo. Tak si udělej větší prostor. Udělám si to větší tady. Tak pojď za mnou. No pojď, šup. Má tam nechce prostě. Běž tam. Maky si pěle kejchla a mám tady zbořil se počítač. Oh, ale flaka jsem se o stůl. Nevadím. Já to střihnu. Já tam musím narvat nějak, víš? Mm-hmm. Aha, ono je fakt jako hrozně široká. No, ovečka už tam teda konečně je. Díky bohu za to, protože fakt jako dost mě to tady namáhalo. A jo, já bych mohl jít teda mu tady zase zalit kytky. A půjdu se vyspat, protože potřebuji teda nakoupit teda samozřejmě nějaký kravičky, potřebujeme nakoupit teda nějaký ovečky. A... Bude to teda ještě chviličku asi teďko trvat, než to teda jako tady uděláme, ale už si chystáme do konce, což je super. Že v podstatě už jen stačí nakoupit teďko ty zvířátka a máme to hotový. Bude,
pořádnou velkou farmu, ale budeme se o ně muset teda asi hodně, ale hodně víc starat, protože teď toho bude mít hodně. Já si pamatuju, že jako když jsme měli ty první krávy, tak jako i tak mi to zabíralo dost času, no. Bude to hodně ještě, to, jak to říct, ještě toho bude mít hodně co dělat. No, tak, tohle to hezky zaleju. A jdu rovnou do hájanu. Už máme dokonce i tři malý, teda už máme malý prasátko. Jo, jako fakt, už se to nějak rozmnožuješ? Jo, já jsem to rozmnožila. Jaj, tak super. No jsem co, rád. Se vším všude ne? Jsem rád, ale ničím tě nepotěším tě něčím. Čím? No, sebral jsem lilek zase. A jdu ho prodat. Nevadí, já mám 19, skoro 20 tisíc. To si děláš legraci, ne? Já mám tisícovku! No tak já to budu aspoň prodat a aspoň já budu mít víc peněz jak ty potom možná. No, to asi ne, to asi nehrozí. Nevadí. Dobré, tak, prodám to. Tak, Maki, potřebujeme teďko, ty když už máš tolik peněz, tak bys možná mohla koupit ty... Jo, to bys chtěl. Aha, mohla bys koupit ty zvířátka. Ale tady jenom jeden milkr. Cože? Že mám jenom jeden milkr. Co bys chtěl? Zvířátka potřebujeme. Potřebujeme ovečku, potřebujeme kravičky třeba řekněme dvě a prasátka to se vyřeší samo. Já koupím nějaký ty slepičky, jo? Kravičku chceš? Jo, to tady u ní není. Za 10 tisíc? A vždyť krávy máme? Tohoto není kráva, tohoto je pet. Jo, pardon. V pohodě. No. Ale tak kup ty slepice, kup slepice. Ty stojí 1500. No. Jo? A vždyť tady si můžu koupit jenom slepice? No, tak kup slepici. Jo. Říkám. Já koupím... Bys mi chtěli pět? Dvě? Jo. Jak to drží? Jo, já mám i nějak, počkej, proč jsem koupila mlíko? Jo, Animal Medical jsem koupila, sice nevím proč. Jo, to by hoď, prosím. Díky. Já jdu schválně zkusit vyléčit tu ovečku, uvidíme, jestli to bude fungovat. Jaký mám zase hodit tam dolů? Pravým tlačítkem, tak. Hele, schválně. Pomůže jí to? Hele, nepomůže. Tak to já nechápu teda. Tak smůla. Nevadí, máme to tady. Dobré, my můžeme jít ostříhat ovečku. No. Protože mám ještě umdáný čas, takže já ji ostříhám. Super. To odvrátíme zpátky. A small, toto můžu teďko prodat, paráda. Už má 10 hodin, takže já půjdu koupit teda ty, půjdu koupit další zvířátka. Ok. Tady u tohohle, jak on se jmenuje. Jima. Ok, shop. Tak, jo, a vás i 5000. Maki, jo, to jsi 5000. A ty na to nemáš? No, mám 1000. Jo, a kde seš? Nebo koupíme... Kde seš? U toho... No, tady, no. A co chceš koupit? Za tebou, pozor. Co chceš koupit? Ovečku a kravičku. A když krávy máme 3. Nechceš? Koupím ti ovci. Tak to teda upgradeneme, když tak někdy příště. Tak, dobře, tak ovečku, aspoň máme 2 ovečky, no. To je podle mě důležitý. Počkej, takže prasnice 13. díl. Farma VN Maki Farma, co? Jo, tam se přepsala, no. Zajímavé. Maki, kde je ta ovečka? Tady. Jo, já si říkám, kam si jí dala. Běhám pomalu. No ona nechodí za tebou, ona tě asi nemá ráda. Má jde za mnou. No tak si sežer. Dobře. Tak, pojď ovečko, hezký, pojď za mnou, ovečky 13. díl. Tak. Tak, můžem to ještě tak zavřít, jestli chceš. Nemám čím. Já mám, tak já to zavřu. Jim odeberu hezky tady tohleto. Co? Prostě zavřela. Musíš tady projít. Prostě jsi mě zavřela s nima tady. Jaj. Počkej, tady farma, jasně. Slepičky 13. díl, kravky 13. díl, boha. No ok, lidi, já myslím, že to máme celkem hezký. Že by to asi možná i takhle stačilo. Takováhle krásná farbička. Takže já jenom doufám, že se vám videjko dnešní líbilo. Určitě. A my se uvidíme, lidi, někdy příště. Doufejme, že se nám za chviličku tamhle vylíhne slepička z toho inkubátoru, budu v to doufat. A jo, uvidíme. Tak jo, mějte se a zatím čus. Čus.